Máme? Ano? Ano, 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 ano. Dostáváme souhlasné pokynutí hlavou. Je to jediný pony, informace pro personál, jediný pony startující v té výšce 50-55. Tedy po dokončení této dvojice zvedáme o 10 čísel nahoru. Tak, vše je připraveno, jestkyně také. Do kolbiště již může Natálie Mádrová a Nestia, nicméně ta úvodní má povolen start. Čili máme úvodní dvojici Gabriela Korejzová a Amdany Daydreamer. Ve druhé fázi 4 trestné body, čas 33:58. Nyní úprava překážek, jdeme na výšku 60-65 cm a budeme za malý okamžik pokračovat. Zdá se být, že vše je připraveno, čekáme na nějaký signál, ano, právě ten jsme dostali a pokračujeme dvojici Nestia a Natálie Mádrová, jezdecký klub Limet. Dále Igor, April, Václav. Seď, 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 seď.
Nyní již Igor a Natálie Pevná, jezdecký klub Bekaloučka. Natálie Mádrová a Nestia dokončili obě části parkouru bez trestných bodů a čas fáze druhé 38-39. Připraví se April Václav NG. Nyníž April a Izabela Štěpánková, tělovýchovná jezdecká jednota Laky Drásov. Natálie Pevná a Igor dokončili obě fáze bez trestných bodů 42-33. Takže nemáme tady Izabelu Štěpánkovou, nebo máme? Ne, asi ne. Žádná z těch slečen na parkouru se netvoří, že je Izabela Štěpánková. My tedy budeme pokračovat. A máme Sáru Navrátilovou? Ano, máme. Výborně, jdeme na to. Povolení ke startu již obdrželi NG a Juliana Gertner, dvojice v barvách Dvora Hofmeister, a je to poslední pony té kategorie 60-65 cm, tedy po téhle dvojici budeme opět zvedat překážky. Napsané na tom papíře, třetí soutěž. Od
dvě a o jednu. O dvě, jo? Teda. Juliana Gertner a NG dokončili obě fáze. Taktéž bez trestných bodů čas druhé fáze 32:28. Nyní úprava překážek a pokračujeme další kategorii. Asterhoz Vincent, Safira, Angelo Trinket, Palinero a další. Dostáváme signál, jdeme na to, Asterhoz Vincent a David Mayer, Dvůr Hofmeister. Dále Safira, Angelo Trinket, Blackmore a Palinero. Nyní již Safira a Karolína Benešová, jezdecký klub Heroutice, David Mayer, Sedle, Asterhoz, Vincent dokončili druhou fázi beztrestných bodů v čase 33:91. Připraví se Angelo Trinket, Blackmore, Palinero a Gréty.
Nyní Angelo Trinket Blackmore a Viktorie Záhořová, spolek parkour Pavel Záhoř. Karolina Benešová, Safira, bezchybně v obou fázích, čas 29.54. Připraví se Palinero, Gréty a Cirska. Nyní Špalinero a Jitka Valentová, Ponyklub Modrá. Viktorie Záhřová v sedle Angelo Trinket Blackmore dokončili v součtovou fázi se 4 trestnými body s časem fáze 2, 32:48. Připraví se Gréty, Cirska a Apollo. Nyní Gréty a Šimon Foukály, jezdecký klub Loděnice. Jitka Valentová, Palinero, zaváhání před koncem druhé fáze, 4 trestné body, čas 46:12. Připraví se Cirska, Apollo a Mandy.
Nyní Štyrská a Aneška Vrtalová, sportovní klub Mušketýr Ostrava. Šimon Foukala Gréty bezchybně v obou částech a 29.33 ho řadí na druhé místo průběžné výsledkové listiny. Připraví se Apollo Mandy Oliver HF. Nyníž Apollo a Eliška Pavlíčková, dvojice barvák stáje Šargaun. Aneška Vrtalová, Cirská, 4 trestné body v součtu obou fázi, čas druhé fáze 36.85. Připraví se Mandy, Oliver HF a Mona Barcello. Nyní již Mandy a Natálie Mádrová, jezdecký klub Limet. A info pro kolbiště, je to poslední pony této výškové kategorie. A budeme opět zvedat, takže pojďme na to. Připraví se Oliver HF, Mona Barcello, Double Trouble. Výsledek Elišky Pavlíčkové v sedle Apollo, 4 trestné body, 31.84 je dosažený čas.
28-18 a bezchybně v obou fázích to byly Natálie Mádrová a Mandy a tím pádem se řadí na druhé místo průběžné výsledkové listiny. Nyní probíhá úprava překážek a finišovat budeme tou závěrečnou skupinou jezdců na výšce překážek základní části 80 cm. Takže co? Jdeme na to. Oliver HF, Jana Gasidlová, jezdecký klub Loděnice. Připraví se Mona Barčilo, Double Trouble, Vagas. Nyní Mona Barčilo a Lucie Křížová, JS Žabovřesky. Jana Gasidlová, Oliver HF, bezchybně v první fázi, ve druhé fázi 4 trestné body, čas 27-17. Dále potom Double Trouble, Vagas, Jack Daniels. Nyní již Double Trouble a Ellen Chromčáková, jezdecký od klub Loděnice. Lucie Křížová a Mona Barčilo v obou částech parkouru po jedné chybě, tedy součtu 8 trestných bodů a čas fáze druhé 34-53.
Připraví se Bagas, Jack Daniels, Amani, The Will. Nyní Žvagas a Tereza Klausová, jezdecký klub Plzeň. Výsledek Ellen Chromčákové v sedle Double Trouble, bezchybná jízda a 27.54, tedy čas, který řadí aktuálně na druhé místo výsledkové listiny. Připraví se Jack Daniels, Amani Deville a Shane jako poslední v soutěži. Nyní Jack Daniels a Viktorie Kolbeková, jezdecký klub Heroutice. Tereza Klausová a Vagas dokončili bez trestných bodů a čas druhé fáze 28.55 je aktuálně řadí na třetí, čtvrté místo průběžné výsledkové listiny. Připraví se Amani Deville a Shane. Předposlední dvojice na startu, Amani Deville a Alena Valentová, Pony Klub Modrá.
Viktorie Kolbeková v sedle Jack Daniels, 4 trestné body v první, 4 ve druhé, celkem 8 trestných bodů. Jako poslední potom Shane. Poslední dvojice na startu, dvojice v barvách jezdeckého klubu Loděnice Shane a Jana Gasidlová. Alena Valentová v sedle Bělouše Amány Devil dokončili bez trestných bodů obě fáze a čas 26.78 je řadí v tuto chvíli na druhé místo výsledkové listiny, tedy již neopustí stupně vítězů. Dekorovat budeme bez koní na stupních vítězů nejúspěšnější pětici. Ta má aktuálně toto složení. Sara Navrátilová, Alena Valentová, Ellen Chromčáková, Natálie Mádrová a Tereza Klauzová na pátém čekacím místě v tuto chvíli. Tedy ještě jednou, Sara Navrátilová, Alena Valentová, Ellen Chromčáková a Natálie Mádrová jsou jisté na dekorování a na čekačce Tereza Klauzová. Viděli jsme vítěznou jízdu Jana Gasidlová Shane bezchybně obou fázích a 24-59. Jaké tedy je definitivní složení celé té dekorované pětice? Jana Gasidlová, Sára Navrátilová, Alena Valentová, Ellen Chromčáková a Natálie Mádrová. Prosím uvedené slečny, aby se dostavili na kolbiště k dekorování bez svých miláčků. Začátek prvního finále ZP, tedy dle časového plánu v 11 hodin. Ale to je vždycky, hej, to... Ne, není to, nefunguje to, jo? Ale ne, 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 ne,
Takže prosíme jestkyně dekorované, aby vstoupili do kolbiště. Tak pojďme, pojďme. Jedna, dva, tři, čtyři a pět. Jdeme na to. Poslední šance, jak byla tato soutěž pracovně nazvána, je za námi. Nebyl to handicap, ale prostě soutěž s postupnou úpravou výšky. Páté místo v této dvoufázovce obsadila dvojice barvách jezdeckého klubu Limet, Mandy a Natálie Mádrová. Čtvrté místo, jezdecký klub Loděnice, to jsou Double Trouble a Ellen Chromčáková. Jdeme na stupně vítězů. Třetí místo pro Pony klub Modrá, Amány Devil a Alena Valentová. Druhá příčka, Jeka Alika Čelčice, Václav a Sára Navrátilová. Poslední na startovní listině, první na listině výsledkové, to jsou Shane a Jana Gasidlová. Jezdecký klub Loděnice. Gratulujeme vítězce, gratulace samozřejmě patří všem dalším umístěným a přejeme mnoho úspěchů v nastávajících finálových soutěžích. Jana Gasidlová, Sára Navrátilová, Alena Valentová, Ellen Chromčáková a Natálie Mádrová. Takže to bychom měli... Prohlídka? Ano, můžeme. Prohlídka, pojďme na to. Finále 1-6, jo? Jsem pochopil.